Lisicích se 30. listopadu rozsvítil vánoční strom. Strom věnovali Lesy České republiky. Vážení spoluobčané, máme stabilizovaný rozpočet a Vánoční strom rozsvítil starosta obce. že tolik kulturních a společenských akcí, které zde v Lisicích proběhly, už zde dlouho nebyly. Ještě jednou s pohledem na náš vánoční strom, nechť se rozsvítí náš vánoční strom a zazáří v srdcích všech obyvatel, nejen Lisic. Děkuji. Stromu zaspíval smíšený dětský pěvecký sbor ze Lisice. Petr celý vyjevený, rodinu zří v prostém stájí, dítě zrovna sluncem září, Petrovi až dech se tají. Děti měly možnost zapálení prskavky. Na závěr byl krásný ohňostroj. Eskimáci, nedávejte dětem pod stromeček harpuny. Je to nebezpečné. Děkujeme vám. Indiáni sem tam slzu uroní, pak se smějou bez přestání, ze všech nejvíc uroní. Indiáni sem tam slzu uroní, pak se smějou bez přestání, ze všech nejvíc uroní. Huroní, ze všech nejvíc uroní. Pro televizi Lás TV Jakub Šmerda, Lisice.